Z herecké rodiny pochází mladá plzeňská rodačka, dnes velmi známá díky seriálu Ordinace v Růžové zahradě, Kamila Kikinčuková. Vystudovala Pražskou konzervatoř, prošla několika filmy od Gimplu až po Pavovřesky, dokonce vedla vlastní divadelní soubor a dnes ji uvidíte pod palbou otázek. Je toho moc, co bychom chtěli dneska probrat. Ostatně chytit se dá studia na konzervatoři divadelního souboru Pluto, nebo, co diváky v poslední době nejvíce zajímá, Ordinace v Růžové zahradě 2. Takže u nás ve studiu už vítám Kamču Kikinčukovou. Kamčo, ahoj. Ahoj, dobrý den. Ty už seš v Ordinaci vlastně mrtvá. Ano, už bohužel moje postava Stely Seifertové zemřela při drsné autonehodě. Od toho se odvímá otázka, chybí ti Stela? Chybí mi Stela, byla to pro mě hezká pracovní příležitost, velká zkušenost, poznala jsem spousta nových lidí, kamarádů a chybí, ale doufám, že další nové příležitosti pracovní budou. Hledala jsi ve Stele něco společného, něco třeba jakoby prostě nějaký, něco, co ty s ní máš společného? Ano, mám společného, protože když jsem byla v pubertě, nebo když mi bylo 18-19 let, tak jsem byla ve vztahu s jedním neboštíkem, takhle říkám bývalým přítelům. A to byl takový primitiv a byl mi furt nevěrný a já jsem to neviděla a byla jsem zaslepená tou láskou, takže vlastně hrálo se mi to dobře, ta Stela, měla jsem co hrát. Protože ona byla zamilovaná, srdce na dlaní, důvěřivá, hodná, až na to teda dojela. Seriál je teda asi dost předtočený. Koukala jsi třeba na svoje poslední díly? Samozřejmě koukala, i mě to dojalo, protože bylo velmi těžké to točit se svým vlastním tátou smrt mojí. Takže jsem mi uronila slzu. Jo? A co táta koukal na to? Táta taky na to koukal, tak my jsme zvědaví, že jo, já teda jsem k sobě strašně kritická, takže já na sebe nekoukám ráda, ale koukala jsem se a táta samozřejmě taky, celá rodina. Jak dlouho dopředu si podle scénáře čekala smrt? No, ono to bylo tak, já jsem podepsala smlouvu do konce roku 2017, ale televize Nova, nakonec tam se změnil kreativní tým a autoři se rozhodli, že tu Stelu nechají umřít a dozvěděla jsem se to v září, teda minulý rok. Mělo to nějaký speciální důvod, nebo prostě bylo to jenom pro očištění toho? Bylo to toho očištění, chtěli zvrat, já si myslím, že ten konec týmí role je v vozovkách hezký, že ty lidi na mě budou vzpomínat v hezkém světle. Mě to mrzelo, že končím, jo, ale z druhé strany, jak jsem říkala už předtím, život je dál a něco špatného pro něco dobrýho. Jaký role ty máš typicky prostě nejradši? Já mám nejradši komedie, já jsem komik. To i v normálním životě. Ano, to samozřejmě, já jsem hrozně trhlá holka, taková hyperaktivní, tak právě kolegové Braňo Holiček mi vymyslel přezdívku místo Stely Střela. A místo Kamči ti nějak říkali? Nebo? Ne, Kiki mi říkají, mám přezdívku Kikina. Odkud to jméno pochází? To je hodně častý dotaz. Kikinčuk, Kikinčuková. Ano. Můj pradědeček, tátův dědeček, byl ze Zakarpatské Ukrajiny. Pocházel. A o tam teď teda to jméno? Ano, tak máme. Má to tam nějaký Kikinčuk. Význam speciální, nebo ne? Ne, to já nevím. Kamčo, ty jsi studovala konzervatoř, ale na tu ses dostala až na podruhé. Ano, já jsem se dostala na podruhé, protože když jsem dělala zkoušky na poprvé, tak já jsem byla taková technická a srdíčko v tom nebylo, byl to odříkaný text. Tak jsem během toho roku, teda asi, když mě vzali na podruhé, jsem vyzrála, našla jsem si i lepší monology. A vlastně prvním rokem, ten první rok, když jsem se dostala na školu, tak jsem studovala pedagogické liceum sportovně zaměřený. A jak na to vzpomínáš takhle, jakoby na tu, třeba na konzervatoř? Zůstaneme u konzervatoř. Na konzervatoř vzpomínám moc hezky, tak studentská léta, tak teď to znáš, že jo? No jasně. To je super. A vídáš se s lidmi ze školy ještě? Vídám, ale málo, protože všichni máme hodně velkou pracovní vytíženost. Bohu dík. Ty jsi říkala, že místo konzervatoře ten první rok si studovala peďák. Jo, jaký to bylo? Strašný, protože za A na mě měla zasednuto jedna paní učitelka na němčinu. Tělocvik mi šel, my jsme měli
plavání, měli jsme plavání a měli jsme gymnastiku, kde jsme vymýšleli taneční sestavy a to mě strašně bavilo. Ale bohužel se známkovalo plavání a tam jsem chytla nějakou plíseň a vyrážku a odmítala jsem tam chodit, tak jsem dostala z tělocviku pětku. Ježišmarja. Pak si ale vedla svůj divadelní spolek, nebo řekněme dramaťák. No, právě moje maminka má divadlo Pluto už 17 let, bez dotací, divadlo v Plzni, soukromé. Hrajeme tam samé komedie, je tam stolová úprava. A právě maminka tam učila ten dramaťák, já jsem tam chodila na dramaťák, ale jelikož už jsem dokončila školu, nastoupila jsem do angažmá do Plzně, do činohry divadla Jekátila, tak jsem právě ještě k tomu učila ten dramatický kroužek. Použila jsi tam něco z toho peďáku, co ses naučila třeba nebo tak? Z peďáku moc ne, spíš jsem brala zkušení. Ten první rok jsem se toho tam moc zase nenaučila, jo, tam spíš byly teoretické předměty, jo. Tam jsme neměli zrovna jakoby pedagogiku. Kamčo, já vím, že ty teda asi moc volného času nemáš, ale přesto jaký máš záliby? Moje záliby? Já miluju jízdu na kole, přírodu, plavání. A které... turistiku třeba? Turistiku taky, samozřejmě. Taky po Hradech, Zámcích. Ano, mám přítel, který to právě miluje a dává dohromady různé výlety podle mapy, takže... Ty nejseš taková organizační. Ne, já jsem strašná. Já jsem strašná organizačně. To opravdu. To... Já jsem se dozvěděl, že tvůj přítel má pavouky doma. Ano, máme. Jak s nima vycházíš? Já jsem měla arachnofobii, když jsem s ním začala chodit. Jelikož ty tarantule jsou v terárku, tak mi to nevadí. Takže dá se té arachnofobie jako zbavit? Jo. Tak to asi hodně diváků potřebuje, no. Prostě takhle. Nějakou radu máš na to, nebo ne? Já jsem si i koupila pavoučka stromovýho avikuláru, ten byl úplně modrej. A když jsem nastupovala do angažmá, tak jsem si ho koupila pro štěstí, ale za pár dní umřel. Ale já jsem ho krmila. A chováš je v ruce třeba, nebo ne? No, tak po litru vínu ano. Ježiš, jasně. Ne, já mám respekt těchto zvířat, protože přece jenom je to hmyz, mě to moc neříká, ale kvůli chlapovi překousnu všechno. Člověk vlastně nechápe, proč to vůbec existuje, že je to zbytečný. No. Ale jsou roztomilí ty stromoví pavouci, oni mají ještě na nožkách takové bambulky, tak si je snažím jakoby trošku vyobrazit jinak. A ty máš doma ještě kočky? Ano, mám 3 kocoury. Ty máš radši asi, že jo? Mám samozřejmě, já miluju kocoury, protože samozřejmě časově nezvládám, chtěla bych pejska, ale bohužel to nezvládám časově, tak máme 3 kocoury, protože se postarají o sebe sami, můžu je nechat přes noc i doma, takže v pohodě. Časově teda fakt toho máš hodně, dneska hraješ třeba v divadle, jaký ano. Je to divadlo a co tě tam nejvíc baví? Tak já jsem teď druhým rokem v angažmá v Ypsilonce a dneska máme představení Swing se vrací neboli o štěstí a všichni srdečně zvu. Jak tě to baví? Co tam máš za roli třeba? Já tam hraju blondýnu zase, klasika, jo. Zase blondýnu, protože pan Schmidt nám dal nějaký jakoby scénář, ale mohli jsme si to vystavit ty role sami. Takže já dělám takovou tu blbou blondýnu, vlastně ta první půlka toho představení je spíš taková informativní, propojená různými písněmi swingovými. A tak já jsem vždycky jsem taková spíš, a co je to swing, a proč, a jak štěstí, a proč o štěstí, a tak, takže. Je něco, co dál chystáš? Chystám, já jsem dostala teď nabídku od televize Nova na jeden projekt, o tom já nemůžu mluvit, on je hodně náročný, já si myslím, že to stejně nevyjde časově pro mě, protože v září my začínáme s panem Schmidem v Ypsilonce zkoušet divadelní hru o Fredu Asterovi. A ještě jsem teď dostala nabídku od Antonína Procházky do komedie Celebrity. Takže nevím, jak to všechno skloubím. Dneska se ho budu zrovna ptát, jestli bych to mohla vzít. Takže teď si nám řekla spíš takový ty věci pracovní. Ano. A co chystáš na prázdniny, nějaký odpočinek, něco takového? Přesně tak, těším se na odpočinek. Ještě řeším jednu osobní věc, která se bude chystat o prázdninách, ale tu já říkat nechci, protože to je velmi osobní, ale těším se s rodičem a k moři, protože každý rok se snažíme s mojí rodinou, s tátou a s mamkou vyjet někam do zahraničí. Kam pojedete letos? Nejspíš bychom chtěli Řecko. My jsme měli rádi Egypt, ale bohužel teď jaká je situace, tak se bojíme, aspoň teda já, rodiče by tam jeli, ale já jsem odmítla tam jet. Jseš strašpitel. Takže Řecko, ano, mám respekt. Jo? A třeba horory nebo něco takového, bojíš se? Zrovna nedávno jsem viděla horor Čarodějnice, výborný. Tak ten jsem teda... Nemám ráda horory, nemám, on byl hodně psychologický, což bylo zajímavý. Dobře, tak jo, Kamčo, moc ti děkuju za rozhovor a taky. Budu se těšit zase na viděnou. To byla Kamila Kikinčuková. Děkuji, nashledanou.
No a toto byl poslední předprázdninový díl mé palby otázek, takže budu se těšit zase někdy na viděnou.